No, podívat se jdu aj tady na ty druhý. Tak, tady už ty na první pohled vidím, že to bude asi podobný s tím, co se tady sem levo. Takže uvidíme, co se týká tady toho horního. No, uvidíme, jak tady bude divočina nebo nebude. O, už teď podle váhy vidím. No, a tady pokud mě zdrhla matka nahoru, tak bude tady na tom rámku, takže se na to podívám. Zanesený úplně celý, tak jak tam. A divočina tady taky, jo. Můžu se jdu očistit. Jasně, no. Ale tady vidíte, jak to krásně funguje. Super. Dneska je, nevím jestli, no, myslím, že 13. srpna. Asi se nemýlím, nebo 14. No, každopádně půlka srpna. Čelky. Tak tohle odhodíme. Krásně vybráno, to pak samozřejmě nahradím. Naplním. Tak, mrkneme se tady. No tady taky teda. Tak jo, holky, budete to dávat dolů, ne semka. No, divočina dáme pryč. Dáme vám to taky pak vybrat. Tak. Budu se pár dolů. No, doufejme, že i tady je všecko v pořádku. Podle toho, jak tady vidím ten počet včel, tak opět. Prostě krása. Hoří mě ještě kuřák. Tak se na ně jdeme podívat. Opět tady udělám ty stavební bokem. Ať se do toho líp dostanu. Podívám si, to bych tam někde neudělal matku. Možný všecko. Tak a mrknem. Tak, hned ten první postavený. Jo, tak takhle to vypadá. Nádherně postavený. Vůbec žádný problém. Se stavbou nemají. Nádhera. Je opravdu 7 dní. Tak, mrkneme se dál. Pil, plno pilu. Nádhera, super. Super, super, včeličky klidný. Opravdu jako beránci. Tak. Zalepený jsou ale hodně. Tak a tady je matička, vesele tady běhá. Tohle je ten plod, co jsem tam minule přidal, plodový rámek, takže je samozřejmě na něm. Je klícku můžu z vesela taky vytáhnout. Šup. Máme se tady na ten, co postavili. Nádherně postavený. Není co řešit. Tady akorát zase místo od té klícky nedodělaný. Tak, páme se dá určitě zase na zabrů, jo. Ale zatím nemám co, protože to všechno postavený. Tady je to taky postavený krásně. Super, super. No. Jak to se týká kladení té matky, ona se rozklade v podstatě okamžitě, ale nejvíc, až budou mít někde pořádně uskladěné zásoby, to znamená v tomhle týdnu. A tady už určitě budou vajíčka. Takže postaveno. Tady nemám co zebrovat tady u těch. Tady dokonce tolik, že vysijou dole v podmetu. Jo, tady tenhle jim nazebrujem, ale z části už je taky vytažený. Takže tenhle nazebruju. Tohle je mezi stěna celá, nebo je to... Jo, je celá, takže i tenhle. Tenhle taky. Jo, perfektní. Tak, no. Takže to posunu celý a ty dva, co nemají hotový, nazebruju. Znamená, postavili jeden, dva. Tady vložíme hnedka mezi stěnu, akorát to tady opravím, nějak se mě vyboulila. Tak, to si kničím. Oni už si to nějak spravili. Tak, aby ho postavili. Tak, teďka tady dám vedle toho rámek postavený. Tam už mezi tím mohla přelézt matka, tak se radši podívám opatrně. Tak. Šup.
ti neublížím. Mezi to dám zase tady mezi stěnu, jak se mi tady uvolnilo z drátu. Jsem koupil vodorovně vypletený, ale jak se mi to tady uvolnilo, tak šup a tady k tomu ten rámek, tenhle s plodem jsem tam vložil, jo, to byl ten jeden, jak jsem to pak říkal v druhém videu, že jsem přece jenom dal, abych si to pojistil a ten jim samozřejmě nechám, nebudu brát, tak. Tady už potom je postavený. Mačička je ověřená, musím ale opatrně, protože je to mladá juhanka, tak tady bude určitě běhat všude a lítat. Tak bych ho někde neskřípl. Tohle to mají vytažený taky, takže to jim nechám a tady na kraj dám jenom ty stavební. Tohleto včelstvo je kdyby početnější, ale tohleto včelstvo, tady jsem teda dal taky ten rámek plodu, jak vidíte, ale tohleto včelstvo, když jsem se díval minule, tak i bez rámku do druhého dne tady byl chumáč včel, tady se to včelstvo jak kdyby vytvořilo i bez toho plodu. Já jsem ten plod tam dal, aby byly stejně silný na stanovišti, ale i tak je poznat, že tady to včelstvo je teda silnější, tady to se vytvořilo. Kdybych sem nedal vůbec chumáč plodu, tak bylo vytvořeno stejně. Já chumáč plodu, ten rámek s plodem nedodal. Tak bylo stejně vytvořeno. Postavený mají, ale dá se říct totožně. A jsou to, jak vidíte, silné oddělky. Rychle vytvořený, bez problému. Obě dvě mačičky přijaty. Prázdné klícky, to taky můžu zužitkovat pak samozřejmě, což dělám. A na svoje mačičky přidávání a podobně. No, s tím cukrem jenom ucpu. Takže musím konstatovat, že výsledek je výborný. Tady dostavil ty dva rámky, vedle dostavil ty dva rámky. No a mají v podstatě všechny ty celé mezistěny, co jsem jim přidal postavený. V každém včelstvu mají tři stavební na bokách. Ten jeden ještě uvažuji, že příště nahradí mezistěnou, protože přece jenom ty kraje nechám asi kvůli větrání, to ještě uvidím. A rozmyslím si, jestli je poženu na druhé nebo ne. Domnívám, zatím si říkám, že bych mohl, ale uvidím, zase, když budou silně obsedat, oni totiž zeslábnou za chvíli, musím si uvědomit, slezte holky, že všechny ty včelstva, aby to teď vypadá jako silný včelstvo, a vy si tam v podmetu, ve velkým, tak všechny tady ty včely jsou staré včely. Nejsou to mladé včely, jsou to létavky. To znamená, že tam přijde určitý období tady pro ty mnou vytvořený, musím klepat, teď slezou, oddělky dva, kdy rychle zeslábí. Takže to nesmí přehnat, s tím je hnat na velký prostor. Ale do té doby bude všechno postaveno, v podstatě mají čas krásně na nalíhnutí zimních včel, naprosto perfektní. No a samozřejmě asi nemusím opakovat, a bylo to i v jedním videu, velmi, velmi krmit. Takhle včely, které mají stavět, musí mít přísun. Já mám ještě štěstí, že tady kousek, je to určitě v doletu, kvete pohanka, takže ty včely mají i nějakou snůžku. Já osobně pohankové met moc nevytáčím, opravdu vždycky spíš jenom tak proženu něco, ale ten nám nechutná. A takže v podstatě dá se říct, že mě to teď jenom pomáhá, jo, je to hlavně pro včely dobrý. No a co se týká samotných včeliček teďka v této chvíli, tak vlastně ve velkým znovu přikrmeno, zalito znovu cukrem a včelky prostě znovu budou stavět a dostavějí ten zbyteček a myslím si, že se pustil nakonec i do těch stavebních, ale nevím. Uvidím, za pár dní se podívám, abych jim doklmil opět krmení a podíval se, jak se rozvíjou dál. Teď mám ověřeno, že jsou včelstva vytvořeny a že matičky jsou obě dvě v pořádku a přijaty. Že se ta má myšlenka, co jsem měl a jak jsem to chtěl udělat, povedla a že to funguje.
Tady ukážu jenom letový provoz a vzhledem k tomu, když takhle něco takového člověk dělá, tak když přijde k tomu úlu, tak vidí už, že se to povedlo jenom z toho, když se podíváte a vidíte ty včelky tam přilítávat, teď jsem teda vyplašil. Měl jsem to ukázat, než jsem do nich šel, to jsem se díval taky, já se dívám vždycky, než jdu do včel, takhle zepředu na česna. No a tam už bylo prostě vidět, jak lítají s rouskama pilu velký nožičky, tady je to vidět, že to jsou vracející se včely, co nebyly při tom rozdělání ještě. No a už z toho je jasný, že tam ve velkým se pluduje, jinak by ty rousky byly malinkatý, to jsou velké rousky na těch nožkách a ten provoz před tím úlem. Je z toho taky zřetelný, tak jak jsem i říkal po té prohlídce, že tohleto včelstvo je silnější než tohleto z toho letového provozu. Jo, je to hnedka poznat, protože říkám, tady to se vytvořilo, dá se říct o den dřív, to vytvořilo chumáč okolo té matky a i bez plodu. A co se týká stavby, tak jsou na tom totožně. Plodu teďka taky, protože každý dostal jeden rámek s plodem uzavřený, takže nic jiného nemají. A pak teda vajíčka teď od nových matek. No a v podstatě postavili stejné množství a zanesli nahoře ten rámek malej toho těch zásob. Takže naprosto luxusní a paráda.